Co byste řekla, s čím vám nadace pomohla? No, neměla jsem tušení, že nadace vůbec existuje a čirou náhodou jsem se k ní dopracovala a už jsem tam zřejmě asi 2 roky, mám dojem, a jsem velice spokojená s jejich ochotou, službou a pomáhají nám, kteří už nemůžeme čím dál tím lépe a více.